Čus lidi, já jsem Farmy a vítám vás u novýho videa. Dneska to bude zase ze hry Babička Granny, což je zase ta Robloxová verze. A dneska jsem tu s Papapatou a s... Ty vole, jak on se jmenuje. To nikde není. A pak ještě s Lloydem. Ale podle všeho je tu těch Čechů víc, třeba ten Matheson, to je taky Čech, a Verca, to možná taky bude. Tak já to nebudu ale protahovat a dáme to tlačítko play. OK, ono už se hraje, ale tamhle je Babička Granny. Kurva, jde po mně. Babičko, babičko, co to je? Kurva. Kurva, běž, utíkej, sprintuj. Ona jde teď po mně. Ne, jsem ne, běž nahoru. Kurva drát. Ona jde fakt teď jenom po mně. Kámo, to je šílený, tam nejdu. OK, tady se skočím a jdu tam. Kde jsou všichni? Je tu vůbec někdo? Haj, tady. Hotovo. A někdo se chytil do pasti. OK, beru klíč a zdrhám. Kurva, babička. Uhnila, ne, vole, babička, ne. Kámo, to je fakt šílený. OK, tak já to jdu odemknout. Kurva drát, babička. Přesně, tak ty kriple! Jde po nás babička lidi. Kámo, já nevím, my tu běháme do kolečka jak nějaký debilové. Kurva drát. Teď půjde za mnou, což? Kámo, prosím. Hej! OK, dám hlídat babičku. Kde je babička? Kámo, fakt je ta hra je... To je šílený, co je to za... Kdo to je? Ne, s tou kartou běhala ona, ta se... Karta? Kurva, proč to nechce se odemknout?
Kámo, kde babička u nás snad přestala hrát? Kámo, to je úplně šílený. Kurva, jak to je, že se rychlejší než já. Kámo, to je šílený ta hra. Kámo, kde může být babička? Jako sorry, ale nestratila se? Ne, nestratila. Fakt se nestratila. Babičko. Pojďte někam dopryč, já se jí bojím. Kámo, to je fakt šílený. Tak co? Už se zpamatovala babička? Ježiš, mami. Kámo, viděli jste to, co já? Ona kdyby byla připravená, tak mě chytila. Ty vole. Fuj. To je moc. Tak co tenhle klíč to je? Hej. No ne, ještě najít kladivo a možná se odsud dostanem. Kurva. Kde je to blbý kladivo? Tam já nemůžu najít kladivo. Co sem dáváš ty pasti? Hej babičko, nevíš kde je kladivo? Ježiš. Kámo, ještě, že mám tu hulku. Avaka kedavra! Kurva. Co čumíš? A to umím taky, čum na to, hele. Ne, nech mě. Pane bože. Kurva, to je takovej prevíč, že to není možný. Oh no. Hele, papa tu taky zabil. Aspoň že tak. Ach jo, to mě sere. Game over. To mě sežer, tak jak to dopadne. 34 vteřin. Hej, Lord. Papata. Ty vole, máte se greny. Tak to ty jsi mě prvíte zabil. Takže to můžeš dovolit mě zabít. Ty seš kokot. Tak aspoň zavři, ne? Jak se z toho dostal?
OK, tak dáme si teda ještě jednu tu libec hru. OK, tak počkáme, až se to načte. Načte se. Kámo, snad nebudu Granny. Jestli je něco, co nesnáším, tak to je bait Granny. Protože tam jsou šílený bugy, vole. Jdeš, otevřeš dveře, zasekneš se. Ale no tak. Zasekneš se, vole, do nich. A prostě... Hele, natáčíš už? Taky napíšem. Jo. Na. Natáčím. Celou dobu. Aj. Celkem easy. Ale Michel Černěvský. To buď bude Čech, anebo podle toho Sky. Sky, takže to nejspíš bude Čech, anebo Polák. OK, už je nás tu víc. Ale no tak ne, farmy ne. Farmy ne. Říkám, že farmy ne. Aspoň, že tak. Hele, ahoj do videa, co je, takže vás zdraví lidi, to je celkem funny. OK, takže se kouknem, co je tady. Je tu něco, není. Kde je bobička? Hele, štípačky se hodějí. Kurňa, jsem moc daleko asi od toho. OK. Mates, mon. Kurva, to je jedná Granny, ona má vidle. Ale no tak. Jsi zlá Granny. Zlá Granny, nechoď po mně. Ne. Po mně ne. Říkám ti, že po mně ne. Ne, ne, ne. Uteč, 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 uteč. Já se bojím kouknout za sebe, proto se zpomalím. A ona mě chytne. Dělej, utíkej. Já ti věřím, že jí utečeš. Fuj, já jí se třás. Ty vole. Tak to mě dostalo. Zlá babička, zlá babička. Kámo, o cože půjde po mně? Tady to nejinače. Tři klíče potřebuju. A po mně nejde. Tak zkusíme ještě tohle, jestli to nějak nejde použít. Ale... Asi nejde. Musíme najít zelen růžový klíč. Tak to je nějaký divný, ten jsem ještě neviděl. A jako proč jsem dala tu past? Aby mě chytila nebo co, ale to si nepovede. Jdem si pro pistolku. Nesmím spadnout do vody. Nebo spíš do té kyseliny. Tomu se nedá říct.
Kámo, na co mi jsou náboje? OK. Kurva, já se na to netrefím. Hej, co to tam? Ne, nic. Kde je Granny? Kámo, já mám největší strach, vole, když ji nevidím. To pak vůbec netušíte, kde se objeví. A kde dál? No, přesně takhle. Já si to vezmu, to kladivo. Hej. What the fuck, dělej, utíkej. Vždyť sem nejde, ne? Pohoda. Ne, ne, zpátky běh. Nejlepší nápad bude, když půjdeš zpátky. Asi tak, no. Jinak mě zabije. OK, tady se musí udělat, že tu není nic. Kurva, co tam je? Pane bože, to je šílený. Tam ale ještě žiju. A neviděl. Oh! What the fuck, ona je za mnou lidi. To úplně šílený. Bude po něm nebo po mně? Po něm, pohoda. Takže jim tohle to dáme dolů. Tohle dáme dolů. Hej. Ty vole, ono to nejde. No, teď jsem celkem v prdeli, hoši. Nevím, ale pokusím se přežít. Nemůžeš skákat, vole. Bleble. Ne, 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 no tak, utečeší, utečeší, utečeší. Kde jsi? Kdo já nebo babička? Babička je tady, hele. Tady je babička. Babičko, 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 hejabum, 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 hejbum, hejrom, madefaka, zabij. Kámo, ten její face je strašný. Ještě ho máme na. Pane bože. Kam očím to na ten její face? Kámo, ty úplně šílený jaký. Ne, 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 nech mě, nech mě, nech mě. A do prdele. No nic, lidi, snad se vám tohleto videjko zase líbilo. Pokud ano, nezapomeň dolů pod videjko dát palec nahoru. Já už si nejspíš teď nezahraju, protože jsem mrtvej. Tak
Pokud ještě nemáš odběr, dej tam ten odběr, aktivuj si zvoneček a mně nezbývá nic říct nic jiného než čusu dalšího videa.